1 probíhá 8. zápas a na zápas číslo 9 vyvázu do 75 kg se připraví druhou červeného Radim Jankovský a druhou modrého Vile Vlác a na další zápas číslo 10 Karel Plíšek a Jan Fendry. A na ringu číslo 2 začíná právě zápas číslo 7 a na zápas číslo 8 do ringu číslo 2 na louky váha 60 kg se připraví do rohu červeného Monika Modlíčková a do rohu modrého Anna Tomanová. Takže poprosil bych dámy Moniku Modlíčkovou a Annu Tomanovou, aby byly připraveny do ringu číslo 2 zápas číslo 8.
Petře. Jenom zopakuji, do ringu číslo 2 a další zápas číslo 8 se připraví hrou červeného Monika Lotničková a druhou modrého Anna Tomanová. A na další zápas na do boxerského ringu číslo 1, to je do toho středového na zápas číslo 10, se připraví do rohu červeného Karel Plíšek, do rohu modrého Jan Fendrich, loňský mistr světa ze asociace ISKA, španělského Alicante. Jo!